Terezo, potkáváme se v gymu Andrého Reinderse, kde se ty připravuješ na svůj nejdůležitější zápas své kariéry. Tak jak se aktuálně cítíš? Já už mám lehčí část přípravy, už to jenom dolazuju, cítím se nabitě a cítím se připravená, nemůžu se dočkat odletu a pak zápasu. Já předpokládám, že ty tréninky jsou asi nejintenzivnější, co jsi kdy zažila. Budeš soutěžit o smlouvu v UFC, tak jaký máš vlastně den takhle aktuálně? Ráno vstaneš a pomalu spíš i v gymu? Teď už to mám volnější, ale v té nejtěžší fázi to většinou bylo, že vstanu, vyvenčím pejsky, jedu na trénink, mám druhý trénink, jedu zpátky se najíst, vyvenčit pejsky, zase na trénink, pak třeba ještě si dodělat něco svýho, jako protahovat nebo tak něco takového. No a pak jedu zase zpátky domů se najíst a za chvilku spát. A jak je vůbec André trenér? Můžeš mu někdy odmlouvat nebo odmlouváš mu vůbec někdy? Já mu neodmlouvám, já si spíš jako dělám z něj tak jako trošku srandu, ale je to skvělý trenér. Není moc vážný a zároveň nebere nic na lehkou váhu a já jsem si s Andrem úplně sedla. Jsem naprosto spokojená. A můžeš třeba tu srandu specifikovat, do čeho si třeba rýpneš? Tak teď mě nic nenapadá, ale myslím, že nikdo si tu nenechává šanci jako ujít do někoho rýpnout. Ty nejsi příliš vyznavatelkou trash talku. Je to třeba i kvůli Andrému, protože on to vlastně taky nevyznává. Myslím si, že to jsou hodně osobní preference. Samozřejmě ten zápas to vypromuje, pak ten člověk jde víc vidět, ale mě to úplně nesedí. Myslím si, že ke sportu víc patří respekt k soupeři nebo soupeřce, když s váma jde do zápasu, ale taky se k ní nebudu chovat jak Milius, kdyby mi nadávala. Ty nastupuješ do zápasu jako Tereza Bledá. Dříve si byla ještě navíc Ronda. Máš už nějakou svou MMA přezdívku? No, Ronda jsem byla ještě v amatérech, což je asi 3 roky zpátky, ale všude to furt na mě vytahujou, ale nevadí. Ale nemám jakoby žádnou přezdívku do zápasu, jenom tady v gymu mi říkají paní mládě. Ona vlastně, ta výhra v Dana White's Contender Series, není jasnou vstupenkou do UFC, tak čím chceš Dana White'a oslnit? Budou to bomby a chceš porazit soupeřku třeba hnedka v prvním kole? Určitě chci vyhrát v prvním kole, nevím, jestli to bude tak jednoduchý, ale za body se smlouvy moc nerozdávají a budu se to snažit ukončit co nejdřív a atraktivně. Vy vlastně letíte do Las Vegas, tak kdo všechno letí? Já vím, že máš partnera, tak bude ti tam po boku. Ano, bude tam se mnou po boku, bude tam André, bude tam vlastně Matěj, který zápasí taky a taky tam bude mít přítelkyni. A ještě tam budu mít grapplingového trenéra Honzu Stacha a Matěj tam bude mít ještě postojového trenéra Hrona. Já nechci jako samozřejmě předvídat, doufejme v tvou výhru, ale jak bys ji případně oslavila? Přece jenom Las Vegas, to je takové město neřestí, tak jestli bys třeba šla hrát automaty? No, mě tam ani nenalijou, mě je 20 a je to 21, takže úplně nevím, jestli to oslavím ve Vegas, ale určitě to chci oslavit. Já zápasy většinou neslavím, pro mě je oslava ten zápas a ani normálně vůbec nepiju, ale si by to chtělo trošku oslavit. Poslední otázka, vzkázala bys něco své soupeřce z Brazílie? Ať se na to dobře připraví, ať to chvilku trvá ten zápas a je to atraktivní.